Násobení číslem 8, strana 1, cvičení 2. Přečteme si zadání. Na číselné ose vyznačte násobky 8 a vyznačené body popište. Tak jdeme vyznačovat násobky 8. 0, 8 a už mi napovídejte, když skočím o dalších 8. Takže to bude 16, tady, dalších 8. Dvacet čtyři plus osm třicet dva plus osm čtyřicet plus osm čtyřicet osm, kde to je? Pět, šest, sedm, osm, tady. Čtyřicet osm plus osm padesát tady, jednu, padesát šest plus osm šedesát čtyři, 64 plus 8, 70. 2 plus 8, 80. Bylo by fajn, kdybychom si násobky pěkně ještě zopakovali. Tak to zkusíme tady na tom cvičení. Slunečnice budeme rozsvědcet. Tak, nulu nevidím a pojedu po pořadě. 0, 8, 16, 24, 32, 40, 48, tak a teďka 56, 56, 64, tady dole, 64, 72, 80. Doufám, že jsem nic nezapomněl, všechno svítí zeleně a zkusíme ještě druhé cvičení. Tady to nebudeme brát po pořadě, ale budeme doleva násobky, doprava, které nejsou násobky. Takže 56, ano nebo ne? Ano, 18, ne, 12, ne, 71, ne, 38, také ne, 72, ano, 24.

8 i 48. Výborně. Všechny rybičky uh, zapluly do akvária. Žádná se nebránila, takže jdeme vyzkoušet na číselné ose. Tak, jednou krát 8, no tak to je jasné. 8. 9 krát 8. Pamatujete si, 72. A kdybyste nevěděli, tak to takhle pěkně po osmi řada násobků. Jasné?

4x8? 32. No tak to by trošku asi stačilo, teď už záleží na vás, jestli se to naučíte pěkně používat a budete dobře a rychle počítat násobilku 8.